Kamera je. Zvuk a akcia. Paola, ¿qué pasa? ¿Estás loca? ¿Ah? ¿Estás loca? Tira, Fernando. Cut. Well, I haven't seen this. No mi řekli, že nemám teďka ještě mluvit. Proto já to vidím teraz na obraze, urob to, ako to myslíš. Na človeka. Nie, no nemôže. Nemôže vidieť na tvář. Skúška poprvé a akcia. Stop. No do řečí, dobré, já jsem to. Jo. Kamera ready, akce. Stop. Jede. Zlé, stop, vidíme tam monitor, aha. Či čo to je toto? Tak dolů To je monitor. na zem. To Ještě nenastalo, ještě to. Hej. Zaha, to kam. Tady nějaký divoký. Dobre? Tak ja idem dole. Môžeme! My jsme ready, no? Už 20 minut. Další sex. Ale takhle jinak nepřevostřen. Počkaj, tlačíš mi oné, brucho. Protože takhle... Musíš něco vydržet. Já tlačil, víš, koľko věcí jsem natlačil? Kamera jede. Zvuk jede. My tu vidíme monitor, ľudia, aha. Jo. Dole to. Zvuk jede. A akcia. Stop. Dobre. To je vlastne vyboskávanie sa, ale také Kamera jede. pekné boskávanie. Zvuk jede. Dobre, a akcia. Stop. Dobre, Jo. super. Vážne mu sa To boskávanie. mohla být, to nevadilo. Čo? Já že jsem tak držel v pohodě. Jo. Môžeš ho tak držať, áno. OK. Kamera jede. Zvuk jede. A akcia. Stop. Prostě to bylo zase dobré, ale... Jede. Zvuk. A možná ještě, že bych tu Co? očičku dal níž, ať jako zlíží nahoru trošku. To já si Na- já jako takhle. Teče musí tu být ta baba, musí mít za každým návrhem to půjde. And great, because you're at a vacation in hot Portugal, even though we were in Brno. Mám to povedať a možno ísť. Môžeme? Kamera jede. Prichystané ste? Dobre, kamera, áno. Zvuk. Ano. A akcia. A akcia. Jako to bylo? A akcia. Okay, see you at the beach. Sure, see you there. Say bye, Emma. Bye, Chris. Bye, Sweetie. Kristýn je vidieť. Kristýn, trochu viacej zadi. Dobre? Ještě. Vidím to. Ještě tam někdo ten v té červené košile. Ešte Simon. Dobrý. Môžeme? Jo. Jo? Dobre, takže chodba poprvé, akcia.
see you at the beach. Sure, see you there. Say bye, Emma. Bye, Liz. Bye, sweetie. Tu sa pozeráme, vlastne aj vy musíte sledovať tie izby, že ktorá bude, ktorá po poradí ide. Jede. Lebo vy ste tu Boda prvýkrát. poprvé a akcia. Great. What is not running? Great. And water is not running. Myslím, že Dobre? Zvuk. Medicína po 6. A akcia. Of course you can. Why wouldn't you? Let's find your armbells. Z toho hovorím tebe, hej? Áno. No, Let's find your aj s armbells. pocitom. Fred tady není, že by to řekl. On išiel vám do... No, tak si to ani potřeba. No, A co teda Ivon? A já se teda bezradně mám na něj dívat, jo? áno, proste zničil ti autoritu. Čo to? Môžete mi dať text do ruky, že to neviem. Juro. Lyžička poprvé. A akcia. Of course you can, why wouldn't you? Come. Let's find your armbands. Stop. Chceš, aby som ti aj odchádzal? Môžeme dať ešte aj detail? jede. Lyžička po druhé. A akcia. Of course you can, why wouldn't you? Come. Let's find your armbands. Stop. Dobre?